Vlezli jsme do Tarify a jsme u nejužšího místa mezi Evropou a Afrikou. Za mnou můžete vidět krásně Maroko. Jezdí odsaď trajekt do Tandži, trvá to hodinu a je to jedna z možností, kam můžete vyrazit. My dneska se vydáme po pobřeží, kde je pašerácká stezka drog a mělo by nám to dát nějakých 25 kilometrů, tak uvidíme, co uvidíme a co zažijeme. Stojím u cedule turistické trasy. Tahle stezka, kterou dneska jdeme, je značená. Dobrý je vždycky u té trasy si načíst nějaké informace. Vidíte tu název stezky. Ta stezka je červená, což znamená, že je to dálková trasa. Červeně jsou ve Španělsku značené dálkové trasy. Vidíte tady část, kterou my dneska půjdeme, což je z Tarify směrem až do Algeciras. Mělo by nám to zabrat něco kolem 8 hodin. Uvidíme, možná budeme rychlejší. Je to 25,9 km po pobřeží. Nastoupáme 556 metrů, sestoupáme 529. Najdete tu všechny informace, je dobrý se držet té turistické trasy. Jsme úplně na pobřeží a vydali jsme se malinko mimo klasickou turistickou trasu, protože chceme tady objevovat i jiný místa a chceme vidět, jestli se to dá projít nějakým jiným způsobem než po značený stezce. Teď momentálně jsme fakt úplně na pobřeží a není to úplně ideální na chůzi. Je to 2 dny, co tady byla obrovská bouře a v tu dobu na téhleté stezce vyjíždějí pašeráci s drogama, který je převáží z Afriky do Evropy. Jak můžete vidět, tak za mnou jsou místní policajti, kteří nejspíš hledají nějaké drogy po tom, co se tady pár těch pašeráků zase proběhlo. Tohle je pozůstatek z jedné lodi těch pašeráků. Na tomhle přesně oni tady převáží drogy a zůstane to tady na pobřeží takhle ležet. Důležitý je, že to, co potřebovali převízt, převezli a teď ať už se děje, co se děje. Vidíte, že opravdu je to i nebezpečný. Značení turistické není tak, jak jsme zvyklí u nás v Čechách. Většinou narazíte na těch trasách na takovéhle dřevěné špalky, kde najdete barevné označení, název té trasy. Což je dobrý se toho držet, moc nevybočujte, i když vás se znamácký mapy budou nutit občas jít, že tam ta cesta je, tak ne vždycky ta cesta tam je a je to možný projít. Takže dodržujte a držte se toho. Na pobřeží se setkáváme s tím, že je tady docela dost odpadku, nebo Španělsko je celkem docela dost takový odpadiště od bordelu. A můžeme vidět, že jak jsme v místě, který je hodně evropský, že se tady slejzají lidi ze všech koutů Evropy, protože se tady kajtuje, surfuje, je to super místo. Tak můžete vidět, že ty lidi začínají to pobřeží čistit, ale musím říct, že je to taková sisyfovská práce, protože vzhledem k tomu, že tady furt je větrno
a jsou tady ty bouře, tak z těch měst a ze všad se tam ten bordel zvedne, ten igelitový pytlík a je schopný prostě přeletět i celý ten Gibraltar. Tady nejspíš bylo nějaký dělo, který střílelo na ty piráty, co přijížděli z Afriky. Tak tahle trasa není asi pro velký lidi, protože i já mám problém tady projít. Tady pašerákům z vraku zůstaly ty gumový nafukovací plováky, po kterých plujou. Ale vrak někde, takže jsem zvědavá, kde ho objevíme. Tak tohleto to už tady musí být hodně dlouho. Podle toho, jak je to zrezlý. Každopádně já to beru domů na vodu. Někteří lidi sem do té oblasti jezdí pozorovat delfíny a nám se bohužel podařilo narazit na mrtvýho delfína tady na pobřeží, což nás velice mrzí. Z 90% se vám ve Španělsku stane, že narazíte na nějaký takovýhle ohrazení. Je to ohrazení soukromého majetku, ale ty trasy vedou přesně, takže se nebojte. Pokud tam není žádná zvěř, která by vás mohla napadnout a pokousat, se nebojte. Ty dveře otevřít, důležitý je zase zpátky zavřít a projít bezpečně. Všechno je to vymyšlené tak, abyste mohli v klidu projít. Po 6 kilometrech jsme narazili na první turistický rozcestník. Kdyby náhodou jste někdo potřeboval boty, tak tady jsou jedny v záloze. Jsme na místě, kde pašeráci z Afriky do Evropy ten náklad drog vyskladňují. Můžete se podívat, je to ideální místo. Přístupová cesta od moře úplně ideální. Mají to i označený takovýma kamennýma mužíkama. Pozůstatky lodí. Takže vidíte, že pašeráci tu byli zrovna nedávno. A když se půjdeme podívat blíž, tak můžeme vidět koleje od jeepů, těch pašeráků, který sem přijeli, nabrali celou tu zásilku těch drog a nedaleká silnice je ideální pro to, jak rychle zmizet z parku i s drogama. 8 kilometrů od
Tarify narazíte na tuhle krásnou vyhlídku, kde se můžete zastavit a dát si svačinu s výhledem na africký Jebel Musa, což je tamhle ten kopec za mnou v dáli, a pokochat se krásně výhledem na Afriku a prostě si tu odpočinout. Je to fajn, máte tu stolek, sezení, přístřešek, který vás chrání proti andaluskému silnému slunci a nádherný výhled. Pecka. Narazili jsme na další super španělský přechod na stezce. Španělé asi nepochopili, že jsou lidi i jiného vzrůstu, tak snad projdu. Dobrý, jsem tu. Cítíš to? To fakt necítíš? Co cítíš? Ten hašiš. Tak asi největší vrakoviště, který jsme potkali. Je tady úplně nejvíc z těch hašišových lodí. Jak vidíte za mnou, chodí to asi nejspíše v kolečku a evidentně je to takový nejkomplikovanější místo, kam se dá dostat pro policii. Teď myslím, teda podle toho místa, kolik je tady těch lodí. A je to fakt jako extrém, když to člověk vidí přímo na vlastní oči. Tak je to fakt jako mazat. Takže se pokochejte toho bordelu, co tady je. Tak abyste si představili, kolik tak ty pašeráci těch drog za tu jednu cestu převezou, tak je to něco kolem 300 kg hašiše, což jsou oficiální zdroje uvedený. Takže jako pecka. To za to stojí. Během té cesty podél toho pobřeží budete různě narážet na tyhle ty zříceniny. Jedna z nich je tady za mnou. Ty zříceniny kdysi sloužily pobřežní stráži ke kontrole pašovaného zboží, které šlo z Afriky do Evropy. Dneska tyhle ty kontroly už neprobíhají a pašerákům se snaží všemožným způsobem místní policie to znepříjemnit. Jedna z věcí je, že v nedávné době tady v parku nainstalovali přímo termální kamery, které hlídají pohyb lidí v parku. A další z věcí je, že tady lítá průběžně během celého dne několikrát vrtulník, který to kontroluje, a místní pobřežní stráž si koupila nejmodernější člun, který je opravdu rychlej a dokáže ty pašeráky vlastně chytit ještě na vodě. Tak od půlky cesty se nám změnil celý ten ráz té stezky. Od výhledu do okolí už spíš se prodíráme houštím a zarostlou krajinou, ale stále to vede po pobřeží, což je super, protože ty výhledy na tu Afriku a na moři jsou stále. Ale jediný co, tak využívají tuhletu stezku i krávy, tak buďte opatrní.
to je pecka, to je úplně hustý objev. Objevili jsme auto uprostřed prostě nějaký zeleně, který patřilo pašerákům. Můžete se tady i zblízka podívat, jsou tady střelný díry, jak je asi policajti honili. A přemýšlím, kudy se sem dostali, protože to není vůbec jako vidět, kudy to auto sem přišlo, ale je to rozračkovaný auto pašerácký, jako fakt hustý. Proto se vám jen tak nepoštěstí vidět. Jak můžete vidět, ta honička byla hodně asi jako hustá, protože jsou tady pozůstatky díry od střel, jak po nich stříleli ty policajti. A tahle ta obrovská, ta prošla naskrz tím autem a tyhle ty zůstaly někde uvězněný vevnitř. Takže fakt jako hustý. Můžete si všimnout, že to auto je různě vevnitř rozebraný, protože ty pašeráci různě schovávají ty drogy vevnitř toho auta. Takže jak ty policajti potom, co je chytli, tak to všechno pobrali. Můžete vidět, že i sedačky vevnitř jsou rozebraný, rozkuchaný nožem. Jako fakt zajímavý to vidět takhle přímo naživo, jak to tak jako vypadá. Pecka. No a to je v tomto videu všechno. Jsme konečně doma a já vás ještě na závěr poprosím o lajky k tomuhle videu, případné komentáře a za odběr mého YouTubeového kanálu.